Mise Saturn. Výjimečné sci-fi od známého spisovatele Johna Sandforda. Píše se rok 2066. Blízko Saturnu se objeví neznámé plavidlo využívající technologii budoucnosti. Do vesmíru je vyslán mezinárodní tým, který má zastavit potenciální nebezpečí. Hra o čas začíná. Jedna z nejžádanějších knih na trhu. Pro fanoušky knihy Marťan. Mise Saturn. Stojí za neznámým plavidlem mimozemská civilizace.